Teď jsem 17. midlaner v Česku, GG. Aha, počkej, tady není ani jeden český challenger teďka na midu. Tak to je v prdeli. Ani jeden český jungler, challenger. Je jeden challenger český, top laner. Máme tři challengery, z toho je to dvakrát ADC a top laner. To je zase ADC, by the way, chat. Mám vzít Kaisu nebo SD? Já bych zase vzal Kaisu, kámo. To fakt zničí. O, Renko? Za každý kill 50 korun českých. Renko, díky, to beru, chlapci, pište si za každý 50 kg, minulou jsem dal 12 kg za Kaisu, jdeme na to. Nanostnáš se, jde o peníze, to je pravda, musím se snažit, kámo, proti komu hrajeme? Hrajeme, kámo, 200 LP, enemy team všichni a u nás mají všichni, dva hrajou tak 300 LP, kámo, nebo 250. Pozor, no a taky, já jsem kukot. Tohle je prda, je docela, už jsme na takové mega opatrně. Co dělá? Čekaj, přijde dostala tu hit. To nebyl špatný trade, kamo, to nebyl vůbec špatný trade. Okej, okay. Nice, nikdo necípl, to je dobré. Nice, hit, easy. To bude škoda docela hodně, kamo, 128, wow. Jsem mrtvý. Kdaš to na lulu, lol. Kamo, jste teďka tak dojebali, nice. Tak, a beru klasický dirk, jo, to se staví skoro každou hru na Kaisu, jako freestyle, když to můžu, že? Půjde, kámo, 10 letality, hodně OP. Přemýšlím, kámo, jestli by nebyla ta mana můj dobrá, kámo, na tu Kaisu, ty vole. Mana můj, a pak postavit tady to, kámo, na vory, quick blades. To jsem viděl, kámo, na TikToku, že to někdo hraje. No, za Kaisu se úplně krásně farmí, ty vole, pak jako božsky. Nice. Pojď, nice, tím, tady míč. Easy. Máme draka, chlapci. Oh shit, ne. Nice. Prak. Nice. Ty musí se vysnažit, chlapci. Musím teda kamo stylovat killy. Pojď se zapomněl, kam, že tady jde o prachy, kuru. Bych hrál taky úplně jinak. Tady máš tady frak, ale. Ne! Konečně! Plus pade. Hurra, Renko, mě svědá, jestli něco zase ty GG. Ta ultra marca malý range, kam, já jsem čekal, že budu větší range. A to už je killčo, kam, takže dobrý. Nice! Nice, bomb! Co dělám? OK, plus kilo. Já mám 3400 goldů, já si koupím, chlapci, celý kraken na jeden nákup. OK, celý kraken, chlapci. A mám celý kvěčko a brýlí. Holy. Chlapci, Kaisa je jak silná, ty vole. Pěkně Včkem, bej to Ečko a pak prostě all in. Nice. Oh, nice, tak to bukval. Nice, kus pade. Nice, holy shit, už 300 páďo, chlapci. Nice. Holy shit. GG, jsem kokš, chat. Nevím, co jsem, okay, nevím, co jsem udělal. Protože jsem to svědil, kámo, že to dám. Já jsem TikToka úplně, no, klasický, kámo. To jak mě trfilo. Kámo, GG. Chápu, že tak trvá mě prostě kultula. Bohužel. Já jsem to věděl, kámo. Já jsem to věděl! To je špína! Já to věděl, že tam bude, kámo. Oh my god, já jsem Inter. Že vezmu kolektor, abych hlásil ty killy. Kámo, ale nevím si, jako nemůžu, teďka kdyby byl asi ADC, tak si řeknu, BTF, jak jsou ADC slabí, že mě má jen 2-6 AT, rozdál 1v1. Ale reálně, nemůžeš srovnávat na 1v1, kdo je lepší, jestli Atrox nebo Kaisa, chápu. To je prostě, to nemůžeš tak srovnat. Jaký frag je pro mě? Tichý plus Páďo. To je ono. I
GG. Že to už jde se fragu, že 500. Nice. Jo, a Udyr si dává solo barona. Musím vystat. Umoňí se berete baron. Dobrý, tak to je 4-2, ne? Plus 10 fragů, kámo. Plus 20 LP. Nice, to je krása, kámo. 10-4, největší míč ze všech. Nice. A dneska mám hodně dobrýho supporta, ty vole. Kdo to je, kámo, ten týpek? Mení supporty? Zilan, Lulu, Nami. Ale Lulu má nejvíc bodů. Hodně dobrý Lulu hráč, kámo. Popravdě hodně dobrý. Jste prorávíš to. Že nebyl to ten Altus Lado, co intil? Má 6. Zilan main. OK, go next, Arce, go next, you up. Myslím, poradě, abych hrál na midu, low elo, chtěl bych se zlepšit. Hele, cokoliv, kámo. Prostě hraj, co tě baví. Zlepšíš se postupem času, kde prachy ješ a počkej, ty chlapi, pojíčka. Co máš PC za komponenty? Ukážu ti to. NVIDIA GeForce RTX 3080. Procesor AMD Ryzen 95900X 12 Core. You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl, okay, chill. Renko donat 0500, tak gogo ty noob, round 2. A 64 giga nám. Renko, díky za 500 korun, sponzor dnešního streamu, jestli se nepletu. Díky za Big Smoka. Druhý kolo, jakože zase, každý killer nás je 50 korun. No jasně, že to vezmu, co můžu ztratit? Třeba OP procesor, jako tohle je hodně dobrý komp, kámo, hodně dobrý. Vidím, co budu dělat s starým kompem, no, až ho dám sex, že kámo. Vidím, jestli tady zůstanu, tak ten komp, co mám doma, asi nebudu brát. Takže ho dám sex, že jenom jí dokoupím ramky tam. Láčes, to vrátí do Česka, ale asi tady budu, kámo. Už si tady ještě najít nějaký apartmán. Já jsem přemýšlel, že úplně ideální, co by bylo. Tak já jsem našel jeden penthouse chat, který byl v rámci možností levný. A bylo to tak, že ten penthouse měl jakoby, byl to prostě takhle měl poschodí, ale měl ještě schody nahoru, kde byla jedna ložnice a tam bych mohl streamovat. Protože nade mnou by nikdo nebyl a pode mnou by byl já. To by bylo OP, ne? Protože bych jakoby, protože největší problém je, kdybych byl vyšel někam do paneláku, jakoby, nebo prostě tam ne do baráku, že bych měl pod sebou sousedy a mohli by jim vadit, že třeba křičím o půlnoci. Chápu. Proto to by mi to vyřešilo úplně ten problém. Do Česka je 23. chlapci. A vedle. No to nevím, jestli vedle mě někdo bude. No, vidíte, čest. Ještě, že vás mám ty. Že jsem na to ukázal, ty, já bych si tady myslel, že tam budu sám, kámo. Nebychom něco ale najít, protože už to bude za měsíc a ještě za měsíc to Vánoce, nový rok, víš co, chtěl by to fakt, kámo, podepsat něco a tak, ty vole. Abych to všechno stihnul. A jestli tak asi budeš mít nějakého souseda. No a já nevím, no a tak si myslím, udělám, víš co, to máš prostě, kámo, coin flip. Buď to bude člověk, kterému to nebude vadit, nebo mu to bude vadit, chápeš? Proč se dostaneš tady dnes, jak jsi? Hele, protože tady kluci všichni jdou, kámo, svojí cestou, takže pro mě zbytečně, abych tady byl já sám v tak velkým baráku a platil tak velký nájem, víš? Teďka ten nájem je v pohodě, když tady jsme ve třech a dělíme se to, ale pro mě samotného by to byla hrozná pálka. Popravdě, kámo, tady ten byt mě přijde, že je úplně skurvený, kámo, tady prostě, tady nefunguje hajzl, sprcha tady neteče, je tady okno, který ho, kámo, profouká, já tam mám ručník mezi tím, jako je to tady, kámo, kámo, jo, se nebavíte, že? A bavíme se, kámo, jsme furt v pohodě, ale my jsme tak někdo mluví, kámo, že tady prostě budeme půl roku a my prostě jsme smlouvu na 6 měsíců, protože jsme tady v červenci, že v lednu prostě jdem pryč.